Jo. Kladík. Josef, jo, dělej. A je to piči. Jaký malý. Teď budeš na YouTube, neboj se. Kde tam kreténní světa? Jo, kam to viděl? Tak to otočí. To bude krve. To poteče krve. Josef poslal kladítko. Napíšu knížku. Seriál udělej. Krtej se kakáno. Aro, bacha, teď to máš prostě tam. Ty vole, jak mu to klouže. Teď to mám. Vojta taky v ruce, vole. Ty píča. To nejsou ževíky, to jsou ruty. A máš to přece na létě? Je zavstivý. Ty vole, to je teď ale. A mu vyjde ten A je to, ale to musíš trochu šroubovat, nejenom latit. Ty se vždycky kladivou podat. A poteče krev. Teď je moc. Mírně, ty vole, ne centimetr.